Chladné, krásný den, zdravím z expedice Florea. Teď jsem tady v chladícím boxu, je ukrutná zima, ale mám pro vás horkou novinku. Tady vidíte rose lily, to je luxusní záležitost, to jsou lilie a růže v jednom, takhle to vypadá. Ono to stojí 180-200 korun, já jsem je sundal na 85, protože ve firmě u nás mám na starosti nákupy květin, více než 30 let, už se pohybuji na burzách a zároveň jsem marketingový šéf. A já jsem se rozhodl pro rok 2023 přesunout část budžetu z reklamy od reklamních agentur k vám, k našim zákazníkům. Takže každý týden něco nakoupím a nechám vám za nesmyslnou cenu. Tady vidíte 2000 lilí, jsou tady i luxusní prajána velký. A já vám to nechám fakt za super směšnou cenu, abyste to mohli otestovat. Naše odpovědnost, že vám dodáme čerstvý a špičkový kytky a vím, že v reklamě nejvíc funguje doporučení. Takže takhle tady vidíte rose lily, máme několik druhů, mrkněte na to, Decorum Moerman, můžete mrknout i na jeho stránku a zkuste to, otestujte to, budete nadšení. Přátelé, mějte se krásně a přeji vám krásný prosluněný víkend.